Součástí festivalu sociálních služeb byl i bohatý doprovodný program. Doplňkové aktivity byly letos koncipovány v duchu mota s námořníky a piráty na prázdniny. Takže lodě, sítě, chytání ryb a námořnické obleky. Na jednotlivých stanovištích se plnily úkoly a děti sbíraly razítka. Takže u nás si děti můžou vyrobit takhle lodičky, například pirátské, nebo si vybarvit omalovánky, nebo tady skládáme krabičky a takové různé kreativní věci. Ani poměrně velké teplo nedokázalo děti od soutěží odradit. A co jste všechno vyzkoušeli, už se tě zeptám. My jsme vyzkoušeli všechno a dostanete za to i razítko, i odměnu. A ta odměna byla jaká? Sladká? Ano, i to razítko. I můžete dostat i tady na památku. V námořnickém duchu byly leděny všechny doplňkové aktivity i rozmanitý program dětského pódia. Děti si den užili i na skákacích hradech a zkusili svoji šikovnost v kreativních dílnách.